Srdce mi to nedá. Šakuj si to, ale musíš být předí! Pane nohy, komáro! Pojď ale, pojď! Ne, kde? Ne. Ne, kde? Martinek, pojď! No! Jo! To by? Já nevím, jestli to bych nebo to bych Honzo! Honzo! Budeš mít góly a asistence! Tando, teď jsi si mohl zařvat! Jděte, pojďte kuci! Pro sebe, ale! Dobře! Tando, ty! Ale dostaneme! Ne, golman! Ne, golman! Dostaneme a stíháme si desmíme! Tando! Pojď, Tomi, furt! Jeden, back vždycky, jo. Obráce hází. Pojď to poleně, teď tak se postav tady, pojď se ke mně. Daj, volo, to není, to není. Jdi to mé do toho balónu. Dobře to máme. Voda. Pro sebe. Hezky, a pojď! Pojď, Tomíku! Ješ! Nevadí, ale hezky! Tomáši, jdem, jo? Máro, neválej se! Jdem, po!
Uponeš jak ty kličky. Vidím balón. Na těsno. Jík, jík, jík. Dobře. Hugo, pojďte do toho, pojď. Pojď, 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 pojď. No, čus. To mě zařídí. Ale mám noční a teď dobře, jsem na fotbal. Dobrá nemáro, pojď! Dobře, Jardio, tak, páčo, dobrý spěně. Tome, to je ono. Hned dobrá nejko, takhle má ono. Jo, dobrý. Tomáš tam mě, Tomáš tam mě, přijdu, tak. Co ne, nevím co. Jardio, vždycky musíš zajišťovat, Tomáš, jsi potočený. Učím vás to. Tome, ty jsi zařvi. Dobrý, tak jo, zatím, čus. Rušte na sebe! Hravej! Jarouši, lepší a jdu na ty! Hůrt ale! Pačo, klid! Zažvěte si na něj! Podržtou, stříháme! Pojďte všichni! Jaro, Tomáš, klid! Máčo, zastanu a zvednu tam, balon! Jdem, Dragovka, do toho! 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 Jdeme, Špáčo, jdeme! Fiku, Duda! Pojď si do lejny! Udělej si ho, pojď si! Musím bránu! Dobře, nevadí! Pojď zpátky! Špáčo, nestůj tam, nestůj! Dobře, Jardo! Střídáme, pojďte! Musíte se projít, víš? Jardo! Mí za chvíli přijdu. Potřeba pohyb, Tomáš je dál. Házený, jau. Na Kubo, pojď. A dlouhej po laně, Martine, pojď, když Tomáši za něj. Stopnu si k ním a strkám si to. Zase jste uvolněný, zbytečně. Tak pojď, nevysouvej se hned tak. Pěkně, Martine, jak a pojď. No, hele. Ještě víc, Martine. Dobře, pojď! Dobře, Martínek! Kuba! Martina nepřestává hrát! Tome, za Martina, Tome! Pojď! Tady třeba nabíhá hráč, každý okamžitě za ně. Ten zadek si musí Tomáš vidět, protože ten dvoj balon. Dobereme, to si obránce! Tam dál! Podrž, střídáme! Stůj! Střídáme!
zakončujeme ty, jak chceš, Páčo. Jardo, kluci malí, přijďte, pojďte do balónu. Jardo, co tam děláš? Teďko, Jardo! Ale pojď to je celý! Pojď, pojď, stávej! Hráče, Máro, nestůj tam jen tak! Tome, balón, furt, pojď! Kde máme? Už se nabíjáme přes bránu, pojďte! Jdeme od hráčů, Prachovka, jdeme! Pomož mu! Dobře, Tome, bojuj! Hezky, a pojď, Tobi! No! No! Klid, klid! Dobře, a postav, komne! Kubíku, nažvi si! Dáme Beťa u trenéra, dáme! Kuba, hraj! Dobře, Kuba! Pojď si, Pepo! Tobi! Pojď, pojď, Tobi! No, hele! Yes! Přidáme! Rok! Jaro, a hejbej se, jo? Jardo, díko pouno! Jaro, do brány! Lehce, Jardo, abys to přepálil, je to krátký. Jarošik, klídek. Máro, nehlídej si ty jeho. Hejbej se. Hele, go. Ty mě nemí. Já to vím. Pojď, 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 no, nahrávej, kamarád, hele. Háča. No, dí, ale, dí. Klidu, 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 golmana. Podle golmana. Pačo, za tebou stojí Jarda, když tak, tak půj to, když tak si to čuchněte. Vybej se, Máro, nechoď tak, když tak. Pojď, Dado, pojďte do lajny.
Padlo! Nebo tom, nebo tom! Já jsem to zastem. Dí! Tome, pojď, Tome, pojď! Pojď, pojďte! No, pojď, pojď, pojď! Dobijáši! Mikuláši! Vytáhni se s tíma do útoku, dí! Jdi s tíma! Tak, Máro, hejdej se, to je ono! Jdi pryč! To je ono! Nehlídáš ty jeho! No! Pojď! Furt! A bum! Levá! Hezký! To je ono! To je ono! Máďo, hodně tu není! Vytáhne, pojďte! Nehoráme, nehoráme. Pojďte kusy, dobře.